Většinou se o jejich práci mlčí. O kom je řeč? O speciálních silách armády České republiky. Jaká je jejich náplň práce a kdo jsou lidé, kteří tu slouží? Speciální síly jsou stejně tak jako pozemní a vzdušní síly, kybernetické síly, dalším druhem sil v sestavě armády České republiky. Jsou podřízeny náčelníkovi generálního štábu a jejich předurčení je, že jsou stavěny na to, aby plnili speciální operace. Síly pro speciální operace v armádě České republiky můžeme rozdělit na dvě kategorie, řídící a výkonné. Řídícím prvkem je ředitelství speciálních sil se sídlem v Praze. Ředitelství speciálních sil má v přímé podřízenosti dva útvary, a to 601. skupinu speciálních sil v Prostějově, což je nejstarší útvar speciálních sil v České republice, a pak je to Centrum podpory speciálních sil v Olomouci. Dále pak ve prospěch speciálních sil jsou připravované v dalších součástech armády ještě další dvě entity, a to je takzvaná schopnost SOATu, což je Special Operation Aviation Task Unit, letecká jednotka, provádění speciálních operací, ta je v Náměšti nad Oslavou. A pak je to takzvaná schopnost K9, což jsou vlastně vojenští psi, který mají sídlo v Chotyni. Z principu použití speciálních sil je potřeba, aby operátoři měli takovou jako multidisciplinární roli. To znamená, že oproti vojákovi konvenční jednotky, který je buď kulomečík, nebo řidič, nebo operátor radiostanice, operátoři speciálních sil musí umět skloubit tyto schopnosti u jednoho člověka. S tím se nese i nároky na vysokou úroveň taktické excelence, proto jsou kladeny vysoké nároky při výcviku, ale i příběru na personál ke speciálním silám. Obecně se bavíme hlavně o taktice, o střelecké přípravě, zdravotní přípravě, spojovací přípravě. Po nich chceme opravdu hodně a to, co po nich chceme, je koncentrované do velice úzké skupiny lidí. Jo, proto ten přeškolovák je pro mě náročný rok, ale je to, stojím si za tím, vynikající výcvik a každý, kdo jim projde, může být právě hrdý na to, že se potom stane příslušníkem speciálních sil, protože doopravdy má ten skill, má ty dovednosti, které my od těch lidí potřebujeme. Největší konkurenční výhodou speciálních sil je kvalita lidí. Demonstruje to vlastně ty výběrová řízení, které děláme. A když už lidi máme, tak máme snahu je udržet maximální dobu ve službě. K tomu u speciálních sil máme zaveden systém tzv. Human Performance, kde se snažíme využít techniky, které jsou známé při přípravě vrcholových sportovců pro přípravu operátorů speciálních sil. Výsledkem je, že těm lidem umožňuje plnit úkoly ve vyšší kvalitě a plnit je po delší dobu jejich života a snižuje to jejich pravděpodobnost zranění. Speciální síly mají tři hlavní úkoly. Speciální průzkum, ofenzivní operace a operace podpory a vlivu. Začínáme speciálním průzkumem, který má podobu nějakého boje v lesích, v neobydlených oblastech, kde kluci začínají a postupně se překlápí do boje v zastavěných oblastech. Tomuto boji říkáme FIBUA, Fight in Build Up Area. Jeho součástí je CQB, Close Quarter Battle. To je boj v uzavřených budovách. To je vlastně ten nejvyšší level, jaký můžeme dosáhnout a jaký potřebujeme, aby ti kluci měli. Zahraniční operace, vlastně ta první, která se dá zmínit, je 1990, kdy my jsme přispívali v operaci Desert Storm, kde Česká republika vysílala chemiky do Saudské Arábie a Kuvajtu a Švédska vysílala jejich ochranu. Přes 96 operace IFOR, S4 až do roku 2002, kde jsme se začali účastnit v operacích ISAF, spolu nemocnicí 2004, Enduring Freedom, až do roku, kontinuálně do roku 2012. Potom byly menší operace, ale v roce 2019 jsme se vrátili do Afghánistánu s většíma týmama a působili jsme tam v podstatě až do konce. A mezi tím jsme vysílali týmy anebo malá úkolová uskupení například do Afriky, států jako je Mali a tak podobně. U 601. skupiny speciálních sil máme aktivní zálohy. Je to jedno středisko aktivních záloh, které budujeme. Ti lidi jsou prakticky ze dvou kategorií lidí. Buď to jsou lidi, kteří od nás odešli do civilu, ale dál chtějí sloužit, takže se přihlásí do aktivních záloh. Potom jsou lidi, kteří prostě chtějí být v aktivních zálohách u speciálních sil a ti teda musí projít
výběrovým řízením, které nespadá do stejné kategorie jako lidi, kteří se hlásí do aktivní služby, ale projdou výběrovým řízením, nastoupí na páté středisko a pak se zúčastňují dobrovolných a pravidelných vojenských cvičení a postupují prakticky dost podobný výcvik jako operátoři, které máme u nás v aktivní službě. Speciální síly máme na to, aby byli připraveni bránit tuhletu zem. A my připraveni jsme.